Ahoj, já jsem Martin, hlásím se vám tady z projektu Média, kde hrají roli Dia. A chtěl bych vás pozvat na to představení. Je to představení plné lásky a vášně a velmi blízké tomu nenávisti. A jsou tam krásné šikovné děvčata z oboru taneční pedagogiky, takže si myslím, že se máte na co těšit a přijďte se určitě podívat, protože to stojí za to a bude to hodně dobré.